Aleši, to opravdu nebylo dámské přirození, ale pozůstatek domečku na jeden tak z předchozího kartolku. Zdar, tady Starojda. Vítám u slíbeného Asku. Pustím si k tomu muziku, bude to zase takový ten nářez trošku, ale tak to musíte přežít, pokud chcete slyšet odpovědi na vaše otázky. Zkusím to vzít rychle, protože spěchám domů, ale chtěl jsem natočit nějaký stabilní video, tak jsem tady zajel na tady původní místo, kde jsem točil první Ask, pokud si vzpomenete, takže snad to bude trošku stylový, bude se vám to líbit. Možná ta hudba nebude slyšet, já ji slyším, to mi stačí. Tak. Mám to tady vytištěný jako správný jaťák, takže jdem na to. Mám to seřazení podle toho, jak prostě byly ty komenty pod sebou, pod videem, takže je to vlastně o těch nejnovějších. Takže začneme pěkně s ostra filozofickou otázkou od Fishtrona. Jak přemýšlím nad otázkou, co bylo první, slepice nebo vejce? Tohle je strašně jednoduchá odpověď, dokonce ze 3 důvodů. První bylo vejce samozřejmě. A jsou k tomu 3 důvody. Jeden vědecký, takový evoluční, že prostě to je otázka, co bylo dřív, vejce nebo slepice, a tam jsou dvě otázky, vejce nebo slepice, a pak to slovíčko dřív, protože to znamená dřív, a samozřejmě dřív znamená i třeba evolučně dřív, a prostě na začátku byla nějaká původní prabuňka prokaryota nějaká, která se vyvinula v ty pokročilé organismy, takže na začátku bylo spíš něco jako zárodek, jako vejce. Další odpověď je taková ještě dál vědecká, až jakoby vesmírná, protože na začátku podle vědeckého mýtusu byl velký třesk, což bylo taky nějaký takovýhle pro vejce, nějaký prostě střed kulatej, který se prostě rozproskl ve vesmír. A třetí důvod je takový taoistický, protože prostě Tao se označuje jako kruhem, tak vlastně to je tak trošku i to vejce, který je taky takový jako do kulata, takže to víc odkazuje k tomu prvotnímu, než nějaký složitý organismus slepice, jo? Takže to je moje filozofická odpověď. Další otázka. Jo, Dan Moravák, ten jich má víc, tak jdem postupně. Co znamená tvoje tetování a proč jsi tak rozhodla? Já mám 2 tetování zatím. Tohle, to bylo první, a tohle druhý. A rozhodl jsem se kvůli tomu, že moje žena má 3 tetování a už řekla, že nechce žádný. A mně se to nějak prostě zalíbilo a řekl jsem si, že bych to nějak chtěl. A proč mám třeba ty tetování na ruce, jo? Protože já v těch tetováních vidím prostě, jako, že to musí být silný význam. Když to je něco, co mám na celý život, tak to je hlavně nějaká zpráva jako, pro mě samotného. Proto mám ty tetování na ruce, na kterou se často dívám, jo? Tohle tetování je takový je jednoduchý znak, ale já jsem si ho vybral, jakože má nějakou moji osobní symboliku, a ten můj nejčastější výklad je takový, že to kolečko je vlastně Tao a ta tečka je ego, který se rodí v tom Tao, protože jakoby takový koncept těch východních nauk, třeba buddhismu, je takový, že cílem člověka by mělo být nějaké osvícení, vyvanutí, rozplynutí se právě v tom Tao. Ale mně se ten koncept nelíbí, protože je takový idealistický, a jakoby ten reálný svět, ten reálný život, tak se ho taky jakoby cením, i když je to iluzorní, prostě snažit se o něco a ten jednou umřem a tak, že tam prostě chci nechat semínko toho ega jako toho sama sebe. Možná lepší výklad by byl hinduistický jako Brahman a Atman, což jsou dva obrazy toho stejného, kdy vlastně Brahman nebo Atman, já se o tom tolik neznám, ale jedno z toho je jakoby ten vnější, ta věčnost, to Tao, a ten Brahman je jakoby projev toho božího jakoby v tom těle. Jo, takže to už tam ta dvojakost je vidět líp. No a tohle to je Wuwei, já o tom už jsem mluvil, nekonání. A to mám takhle pěkně napsaný, abych si na to myslel, já o tom vím, tak žiju normálně, jo, ale je to prostě takovýhle znak. A chtěl bych i další tetování, další si chci dát sem, takže u té ruky zůstanu, ale to nebudu moc říkat. Takže líbí se mi ta představa, líbí se mi to, že prostě si s tím tělem fakt můžu dělat, co chci, že je moje. A mám úplně svobodu si tam tohle dělat, jo? Takže se mi líbí myšlenka i třeba obřího tetování na záda a takovýhle věci, jo? Ale vždycky to musí mít nějaký takovýhle symboliku hlavně pro mě, což na těch zádech, zase, když je tetování na zádech, tak já ho nikdy neuvidím, takže spíš by mělo být pro ty lidi, co ho uvidí, že jo? A tak, takže rozhodně ne nějaký tribal a tyhle ty jako rádoby vtipný jako tetování, takový jako modní, to vůbec ne. Tak, vyzkoušel jsem někdy živé proteiny, nevím, co jsou živé proteiny, takže jestli to jako, že jsem snědl živý zvíře. No určitě živé proteiny jsou třeba kytku, když utrhnu 7krásku z louky a s nimi, tak to je živý protein, a jestli to jsou nějaký ty, jakoby, co mají ty kulturisti, tak to vůbec samozřejmě, to je prostě zbytečný pro mě. Tak. Uhodil jsi někdy své děti? To mám zajímavou odpověď, ano. Ale jenom vždycky v situaci, když mě třeba prcek bouchnul a já mu říkám, ty to bolí, chceš vidět, tak to bolí, chceš, abych tě bouchnul, a on že jo, tak jsem ho bouchnul, že? Nebo jsem ho takhle kousnul, štípnul, prostě to, co jakoby on dělá nám, tak mu to pak jako vracím, jo, že tenhle koncept oko za oko, zub za zub je mě docela blízký, takže jakoby to takhle dělám. Ale jakoby, že bych nějak výchovně, tak to vůbec. Nikdy. Ono by to ani prostě nefungovalo, nemá to cenu, jo. Ale třeba jsem ho pručejc nějak, jakoby jsem ho chytl, nebo jsem ho držel a něco jsem mu říkal, jako aby tam byl ten fyzický kontakt u toho. Nebo ho někam postrčit. Výchovná facka. To je nesmysl. Výchovná facka je tyranská facka a facka strachu a facka dominance a to je prostě, jsou všechno špatný koncepty. Jsi abstinent? Ha! Teď vlastně skoro jo. Mně obecně alkohol moc nejede a teď skoro alkohol nepiju, piju nealkoholický piva, ale třeba teď žena měla chuť na Plzeň, tak jsme si dali Plzeň a teď jak jsem byl emoce, tak jsem byl čaj se slivovicí, takže jakoby alkohol neodmítám, ale mně nesedí jakožto tato látka, nemám rád ty houčinky, jo, to jsem nějaký jiný látky, jsou mě sympatičtější. Věří v Boha? Ty vole, to jsou složitý otázky. Tady je stručná odpověď, že ano. Ale, protože jedna představa Boha je ten dědek někde na mráčku, což je samozřejmě velmi naivní a dětinská představa. Ale druhá věc je takový osobní prožitek nějakého stavu, nějaký ty víry, jistoty v něco, co nás přesahuje a to mám a to jsem prožil. Mám přesně jeden okamžik, když jsem to takhle jakoby prožil, protože já jsem vlastně pokřtěný evangelík a chodil jsem do kostela a zároveň mě vždycky bavilo sci-fi a věda a tak. A právě v té pubertě jsem měl velký problém s tou církví a s tou mystikou, nebo mystikou, jako mytologií prostě křesťanskou, že prostě Bůh na začátku něco a já jsem říkal, že je to přece ta jako vesmír, velký třesk a evoluce a ten Bůh jakoby není potřeba a tak. Ale to byly ty moje pubertální taky na ní představy. A pak právě od té doby mám přesně tohle myšlení takový, že když něco extrémně popíráte, tak ono se k tomu dostanete z druhé strany a v tu chvíli se vám to přelomí vlastně do toho protikladu. A jednu chvíli mě to prostě takhle potkalo a od té doby jakoby se zajímám o to duchovno. No. Takže ten můj Bůh je ale i jako buddhistický a taoistický, čili je to spíš nějaká věčnost a něco takového. Něco přesahujícího a tak. No. Proč tě tak baví točit o politice? Spíš proč mě baví přemýšlet o politice, prostě jsem se k tomu nějak dostal a já jsem teda jako z politické rodiny, to o tom jsem nikdy moc nemluvil, takže jakoby k tomu mám nějakým způsobem blízko a nějak mě to začalo zajímat, začal jsem se tomu věnovat a zároveň si myslím, že mám do toho nějaký vhled, nebudu to rozvádět a i o tom vím už tolik, že mě baví o tom právě točit, protože jakoby si myslím, že k tomu mám co říct. Mám nějaký vyhraněný politický názor a tak, zajímám se obecně o tu geopolitiku, společnost a to se k tomu strašně váže. A proč mě baví točit o politice, protože to má i dobrou sledovanost, jo. Když jsem teď natočil třeba Babiše naposled, tak to má prostě 1500 views, protože si to lidi najdou a hledají, jo. Takže i když to ztrácí jakoby časem jakoby tu aktuálnost, tak mě v tomhle smyslu mě to baví. Struch reaguješ většinou s chladnou hlavou nebo bez rozmyšlení, a pak to lituješ. Začnu od konce, já nikdy nelituju ničeho, co udělám, všechno, co jsem udělal a udělám, tak se tak mělo stát. To je jedna odpověď. Ty videa, co jsem nějaký napstruhal, byly takový třeba spontánnější, ale takhle měly být prostě, jakoby nic bych nebral zpátky a většinou to mám trošku promyšlený na úrovni nějaký osnovy a bodů a tak, ale já právě ty videa využívám k tomu, že o tom začnu mluvit, poprvé o tom mluvím a tím jakoby si sformuluju ty myšlenky, takže já fakt ty videa hodněkrát, když to nejsou vloženě jak ty kartolky teďka, s přípravou na nějaký témata, ale když to jsou taky osobnější, jako třeba teď Ask, tak já ty věci jsem si třeba takhle nikdy neřekl, nikdy se mě nikdo nezeptal, věříš v Boha. Jo, takhle jako konkrétně a tak jsem dal takovouhle odpověď. Takže jsou ty videa částečně jakoby od boku, ale zároveň to je tak naplánovaný, aby to bylo od boku, jo? Takže správně zde nová odpověď. Odlišuješ realitu a internet? Odlišuju, protože je tam rozdíl, kdyby to byla stejná věc, tak to nejsou dvě slova, jo? To nejsou jakoby synonyma. Realita je realita, internet je internet. Takže nějakým způsobem to odlišuju, neptáš se jak, ale odlišuju. Třeba ten můj příklad je, že prostě na internetu, když lidi píšou, tak jsou schopní neštítit se napsat prostě drsnější věci, které by ti do očí neřekli. V kontaktu mezi lidma, jako sociálním, tak jsou lidi zdrženlivější, je to prostě obranný mechanismus, aby jsme se navzájem nepozabíjeli prostě. Jo, že jsi zdvořilejší, neřekneš tak drsné věci, nebo pomluváš někoho za zádama, to jsou přesně právě tohle, ten rozdíl tam je. Karlo se si trhne. Tak jdem dál, Dane, hotovo. Master Blaster, můj oblíbený smajlíkový komentátor. Zase dobrá otázka, ten nás dobrý. Připravuji se nějak na třetí světovou, vytváříš si zásoby, máš postavený atomový kryt. Samozřejmě atomový kryt postavený nemám. A na třetí světovou válku připravený jsem, protože jsem připravený psychicky, protože ten koncept toho, že to možná i zřejmě fakt nastane, tak jako mně přijde úplně jako přirozený. A jakoby tak, že jsem připravený takhle, ale jinak připravený nemůže být nikdo. Jo? A zároveň, ale jo, tak připravený. Jak jsem četl apokalyptický science fiction a vím, jaký jsou věci, co se dějou, když se stane taková apokalypsa, co se děje a tak, tak mám jako v hlavě koncepty, jak se třeba zachovat, jo. Ale atomový kryt si stavět nebudu. Proto jsem třeba nechtěl nikdy bydlet ve velkém městě, měl jsem pozemek koupený, teď ho prodávám, teda to už jsem říkal, takový vesničce. A teďka, jak jsme třeba v těch Duchsech, to je taky malý město, takže když se cokoliv stane, tak to půjde na velký města a ty malí mají prostě pár dní čas zbalit zásoby, fazole v konzervě a tak a vyrazit do divočiny. A koukám na jeden kanál, který se tohohle týká, co mi doporučil Tomáš Fuk, takže tam se taky spoustu naučím. Nevím přesně název, tak to nebudu říkat. Monča. Jo, já jsem jí odpověděl Monče v komentáři, ale já to sem dám. Čo si urobil so zvukom v autě? Lebo sa dost zlepšil. Já jsem to tam psal den o to, že mluvím víc nahlas, takže vy si to nemusíte dávat tolik nahlas, když si to pouštíte a tím pádem to zní asi jakoby líp a přehluším to auto. Takže já jak chci být takový víc nahypovaný, tak prostě víc hřvu do toho a tím pádem je ten zvuk lepší. Do lásku Tenas, taky další můj oblíbený divák, který si všímá věcí, kterých si nikdo jiný zatím nevšímá, takže to chválím velmi. Věštecká trojotázka. Bude v Severní Koreji válka, myšleno v dohledné době, obhájí Zeman prezidentský úřad a kdo vyhraje naše parlamentní volby? Tak. Bude v Severní Koreji válka. Myslím si, že jo, a myslím si, že to fakt bude z rukou té Číny a bude tam největší roli hrát Čína a Jižní Korea. Teď třeba poslední zpráva, že Jižní Korea i přes veškeré sankce a hrozby posílá do Severní Koreje nějakou humanitární pomoc, ale jako ve stovkách milionů korun, takže žádnou velkou, jo. To je podle mě taky příprava na to, jo? Že nakonec, když to zmastí Čína, tak nakonec Jižní Korea bude taková ta, která přijme ty uprchlíky a možná i díky tomu nebude tolik vybombardovaná při nějakém útoku. Jo? Myslím si, že to sesype, prostě historie se opakuje, jo? Čeká se na nějaký ten sarajevský atentát, prostě, kdy se stane nějaká malá oddělená věc někde a spustí to prostě řetězec událostí. Obhájí Zeman prezidentský úřad? Neobhájí! Fakt si myslím, že ne. Věřím tomu a myslím si, že ne. Jo, že prostě je tak jakoby nějak divně zdiskreditovaný a hlavně se mnohem víc aktivizuje ta společnost, která ho fakt nechce, protože tak, jak se projevil v tom úřadu, tak si spíš myslím, že znám lidi, kteří už by ho nevolili, než ty lidi, kteří by ho nově volili. Jo. A na mladý lidi, že by zapůsobil, to se mi nezdá. No. Ale vadí mě ty prezidentský kandidáti, kteří jsou kolem. No. Jakoby žádný z nich se mě úplně tolik nelíbí, no. Možná ten Kubera, ale to je taky prostě ty jeho názor některý fakt nemusím, no, ale no, to je no. Kdo vyhraje naše parlamentní volby, napiju se. No, vyhraje Babiš, jo. Ale myslím si, že nebude mít takový preference jako teď. Teda. Že nebude mít takový výsledek jako teď. Možná dokonce sám odstoupí a bude někdo jiný v čele, ano, nevím kdo. Ale vyhraje a doufám, že prostě bude tak silný ten alternativní blok, že třeba dají nějakou koalici, jo. Já nevím. Nemusí třeba to být tolik stran, jo. Aby to byla taková ta skupina nesourodá těch 5, který prostě nejsou reální. No. Ale víte co, kdyby vyhrál Babiš a vládnul, tak ať klidně. Jo. Zase myslím, že nedokáže tu zemi tak posrat, jo. Že zase tak dobrý věci tady nemáme a naopak, kdyby zavedli, já nevím, třeba nějakou elektronizaci státní správy, ne, ve smyslu EET nebo něco, jo. Nebo když bude prorodinnej, když prostě se to, když nepůjde na ruku úplně Rusku a zůstane v Evropské unii, tak to jsou relativně dobrý věci, no. Takže tak. A blížíme se ke konci, to je dobře, že jsem to stihl rychle, že nám bude mít radost. Tomáš Fuk, ano i když. Zeptám se, co domácí zvířátka, že ne, děti se nepočítají, řekl bych, že nemáte, co by to případně bylo jako vhodné zvíře? To je dobrá otázka, taková veganská. Domácí zvířata nemáme, máme, protože bydlíme u rodičů a ty mají kočky a psa. A já si myslím, že nebude mít zvířata. Leda, že by se k nám přitáhla nějaká kočka, protože žena má ráda kočky a ty kočky jsou schopný zalízt do nějakého baráku a prostě si tam prostě si to tam obšancovat. Tak nevím. Ale jaký je vhodný zvíře? Z těch domácích jakoby zvířat já uznám fakt jenom hlavně ty psy a kočky, protože to už jsou reálně domestikovaný zvířata. Jo? Kočka se mě líbí v tom, že je svobodná, i když v tom je domestikovaná, že si fakt může, že si lítá kde chce a nemůžete jí moc přikazovat. A pes už je společník člověka tak dlouho, že prostě jakoby proč ne. Takže nějaký třeba přirozenější plemeno. Kdybych měl někdy psa, tak bych ho nekrmil vegansky. Takže to by taky bylo blbý, že bych mu teda kupal maso, protože pes je prostě šelma, která jí maso, i když se dají stravovat vegansky, ale to bych naopak šel tím barfem a tímhle metodama. A A psa bych i třeba dokázali podle mě dobře vychovat, ale prostě vůbec nemáme takovouhle potřebu. A co mě hodně vadí, jakoby domácí mazlíci jsou různý, jsou rybičky, ptáci v klecích. To je prostě úplně, to je jak zoologická malá doma, jo. To mě je úplně smutno na duši, no. A různý v těch terárkách a potkaní, který, třeba potkaní, který za 2 roky umře, a to, takže to dítě pak zažije tu smrt toho svého mazlíčka. A jakoby je to v něčem možná přínosný, ale mě to přijde trošičku krutý, no. Už jsme u konce, poslední oddechová otázka, platby v hotovosti nebo kartou? No baví mě strašně platit kartou, jo, takže to řeknu takhle, ale klidně jako v hotovosti, mě zase baví ta ryze hotovosti, já mě když přijdu peníze, tak si vyberu třeba větší hotovost a platím pak furt kartou, jo, protože pak se mi stane, protože za tolik peněz nemám, že třeba mě dojdou peníze na kartě a já mám možnost platit hotovostí a třeba když chodím na obědy do vegetariánské restaurace, bystra takovýho, tak tam neberou karty, takže potřebuji vždycky prachy nebo stravenky. Ale mně se líbí ta platba kartou, jak je super rychlá, kdybych mohl platit mobilem, tak jdu do toho a hlavně, to počítám a na to chci natočit video, na kyborgy, že by se mně líbilo, kdybych měl čip nějaký a tam mohl bych platit čipem třeba v ruce implantovaným. Jo? Takže to jste možná nečekali takovouhle odpověď. Tak na závěr si dáme nějakou muziku, takže to by bylo všechno, tak jsem to probral docela rychle, to je dobře, aspoň nebudu tolik zdržovat. Díky moc za otázky. Koukal jsem, že původní ask byl, když jsem měl asi 80 odběratelů, teď jich mám přes 300, ale tady jste pořád relativně ty stejný lidi, tak uvidíme. Zítra jedu na krátký výlet, zase rodinný s Prckem, tak zkusím po cestě něco natočit, i třeba s ním, jestli to půjde, a tak, a možná o víkendu nějaký video stihnu zase po cestě zpátky, nebo tak. Tak jo, to by bylo všechno, pokud se vám video líbilo, hoďte like, nějaký další typ pro má na svý Facebooky, na to nechám bejt. A pokud vás napadne ještě nějaká otázka krátká, třeba doplňující, tak to hoďte do komentářů, v pohodě. A uvidíme se teda příštího videa. Čau.